Nahoru, já střešel! Stůj, zloději! Tohle je tvoje životní příležitost. Udělám z tebe boháče. Můžeš se dvořit i princezně. Co mám udělat? Znám nedaleko jednu jeskyni. Přinesme tu lampu. Mocný, jenž nevoláš k sobě. Dostanu svého slibu a splním při přání tobě. Žertuju. Sleduj! Pacha! Tak mě vážně ber! Se mnou poznáš svoje přátelství. Již brzy. Hele, uděláš ze mě prince. Uděláš ze mě prince je tak trochu nepřesné. Klidně ho z tebe udělám. Ne. Hej, kde je můj palác? Sice vypadáš jako princ, teda navenek, ale tam uvnitř si to stále ty. Jeden. Ne, já tady velím, jasný. Já řeknu, kdy je správná chvíle. Vážně? Z dílny Disney. Já myslel, že princezna může kam chce. Tak tahle nemůže. Věříš mi? Brzy v kinech.